Ahoj, vítej u rekapitulace třetího dne mého obchodování na evaluačním účtu s $250,000 u prop firmy. Takže dnes si postupně projdeme základní pravidla této evaluace, jaký mám obchodní styl a jakou mám edge, jaký byl průběh obchodního dne s důrazem na mou psychologii a výsledky a zhodnocení. Na závěr si řekneme doporučení pro další dny. Tak, účet má tedy $250,000 a jakmile na něm získám profit $15,000, získám fundovaný účet, na kterém už lze vydělávat skutečné peníze, pokud se tedy člověk dostane k payoutu. Na tomto účtu je povolený celkový drawdown $6,500, ale počítá se od každého nerealizovaného zisku, proto se snažím opravdu každý zisk si ponechat a nestratit ho. Maximální denní ztrátu mám nastavenou na $800 a maximální denní zisk na $1,600, to abych držela sama sebe v nějakých mantinelech a abych udržela konzistenci. Jaký mám obchodní styl? Takže skalpuju malé pohyby na trhu, používám trendové linie, Fibonacciho retracement a cenovou akci. Všechny obchody dělám intradenně, jsou to futures a dělám opravdu velké množství malých obchodů. Obchoduji převážně 1 až 11 kontraktů mikro, e-mini Nasdaq a občas obchoduji i zlato, a to 1 až 5 kontraktů, taky mikropozice. Každou tu pozici otevírám zvlášť a řídím ji individuálně, takže vlastně najednou můžu otevřít třeba 3, 4, 5 podle situace. Často také používám trailing stop loss, abych ochránila ty zisky, aby mě neohrožoval ten trailing drawdown. Snažím se využívat volatility, protože cena vibruje a tím pádem já mám jeden nějaký větší pohyb na grafu, šanci zobchodovat na několikrát. Tak, tento třetí den byl naprosto ideální, ukázkový, úžasný. Profit po odečtení poplatků byl $1,606. Měla jsem 88% profitabilních tradeů a těch obchodů nebo těch jednotlivých pozic otevřených bylo 220. Takže vidíme, jak je to krásně zelené. Tady vidíme kumulativní P&L historii z poplatky, jak jsme na začátku šli do malinké ztráty $36 a pak jsme se vyšplhali až na $1,606. To je nádhera. Tak, teď se podíváme na časovou osu dne a psychologii. Takže první časový úsek, kdy jsem obchodovala, bylo 10:15 až 11:15. Začátek obchodování, skalpování malých pohybů. Hodně jsem se koncentrovala, dodržovala jsem plán a měla jsem rychlé, přesné vstupy a stabilní zisky. Takže plná koncentrace, chladná hlava, disciplinované dodržování systému. Také bych řekla, že tenhle den asi hodně nahrával mému stylu obchodování, protože probíhal fakt skvěle. Od 11:15 do 12:30 jsem měla pauzu a byla jsem v pohodě. Od 12:30 do 13:30 byla druhá vlna obchodování. Na trh se vrátila volatilita a poslední blok byl 13:30 až 14:10. Další série skalpů, kde byly nějaké malé ztráty, ale vůbec mě to neohrozilo. Zachovala jsem disciplínu a nepodlehla jsem té euforii ze zisku a mám nastavený systém, takže mě vyhodí při dosažení $1,600, takže mě to vykoplo a v tomto skvělém zisku a všechno úplně úžasný. Takže doporučení pro příště: pokračovat v udržování vysoké koncentrace od začátku dne, důsledně končit obchodní den po dosažení plánovaného denního profitu, to jsem udělala, systém mě vykopne, takže to je v pořádku. V případě změny volatility udělat krátkou pauzu a znovu vyhodnotit trh. Vstupovat pouze na jasně definované a ověřené setupy, zachovat chladnou hlavu v druhé polovině dne a nepodlehnout emocím. Což se povedlo tento třetí den. Takže se podíváme na shrnutí dosavadních dní.
První den, 11.4. jsem měla skutečný denní zisk $1612. Plánovaný kumulativní zisk byl 300, protože na každý den předpokládám, že bych těch $300 v průměru mohla zvládnout. Skutečný kumulativní zisk ten den tedy bylo $1612, což bylo plus 1312 oproti plánu. Druhý den 14.4. skutečný denní zisk byla ztráta, skutečná denní ztráta byla minus $1173. Plánovaný kumulativní zisk byl $600, skutečný kumulativní zisk 439, což bylo minus $161 oproti plánu. A třetí den, 15.4. skutečný denní zisk byl $1606, plánovaný kumulativní zisk $900, skutečný kumulativní zisk $2045, to znamená, že pro tento den jsem jakoby napřed o $1145. Závěrem můžu říct, že zase evaluace je maraton, ne sprint. Každý den je příležitostí budovat nejen profit, ale i správné návyky. Proto já se tuhle challenge snažím negamblit, snažím se opravdu disciplinovaně ho i obchodovat tak, jak bych obchodovala potom skutečný fundovaný účet. Takže disciplína, trpělivost a respekt k plánu jsou základem dlouhodobého úspěchu. Tak zítra znovu s klidem, soustředěností a vírou ve svůj systém. Myslím si, že mám systém, který funguje, mám ho ověřený, takže pokud bych tuhle challenge nezvládla z nějakého důvodu, tak to bude asi spíš moje psychika, než by to byl můj systém. Takže děkuji za sledování, dej subscribe a like a vidíme se zase zítra.